Pomsta je sladká. Narozeniny jsou někdy pořádná zábava a někdy taky docela průšvih. Veď Martino, ahoj. Ahoj. Tak jak to bylo u vás, hele? Prosím tě, můj brácha má 20. narozeniny a myslela jsem, že mu nějakou nechám udělat dort. Tak jsem šla do cukrárny, prostě nějaká ženská mi přijmula objednávku, hned jsem jí to zaplatila a bum, přišla jsem a prostě dort nebyl. A proto já nevím, jestli se pomstit, no. Dobře, no, tak já se pomstím a ty buď na telefonu, jo? Děkuju moc. Cukrárna. No, dobrý den. Dobrý den. Máte, prosím vás, rakvičky? Máme rakvičky. No a takhle, já bych si chtěl tam u vás 20 kusů zamluvit a že bych si to jako odpoledne vyzvednul, jo? A v kolik hodin? No, tak do kolika máte? Máme do 6. No, to je tak ideální, tak kolem té 6 by to bylo až, jo? No, ale zkuste to třeba ve 3/4 na 6, protože jasně, už to musíme zabalit a všechno. Vytíráte a tak, jasně, dobře, chápu. Takže ve 3/4 na 6, ano? Ve 3/4 na 6 a proto nějaké jméno? Drákula. Cože? Prosím ještě jednou? Hrabě Drákula. No helej se, já nemám na vtipky čas. Dobrý den, tady inženýr Králík. Hele, Králíku, nejsi ty náhodou Drákula? Ne, já jsem inženýr Králík, chci mrkvovej dort. Hele, jdi do já nemám na takovýhle vtipky čas, idiote, pane bože, jsou hovada. Co je? Hele, jestli jsi ten Drákula, nebo ten Králík, tak já na takovýhle vtipky nemám čas, tady totiž některý lidi na rozdíl od vás pracujou. No, promiňte, já se omlouvám, ale to asi bude... Pardon, já se omlouvám, my jste tady volali takový vtipálci, víte, na telefon. No. Cukrárna, tak co si přijete? No dobrý, to neřešme. Já jsem se chtěl vás slečno zeptat, jestli se u vás vyrábí takový ty zákusky Indiáni. No vyrábíme Indiány. Myslíte si, že bych si tam mohl u vás dneska 20 vyzvednout? 20? No můžete, a v kolik hodin? No, tak kolem té 3 si svoje kluky vyzvednu, jo? Hauk. Jak Hauk? No Hauk, domluvil jsem tady, náčelník Apačů, Vinetu, bledá tváři. Já ti dám bledá tváři, ty debile, Drž jazyk za zuby, bílá hlavo, sic tě skalpovat budu. No, ty skalpuješ, já tebe skalpuju, že ty jsi ten Králík s tím Drákulou dohromady, veď ty. Bílá hlava má horečku, neví, co mluví. Já, když má horečku, já tě rozflákám trošku, že máš mít horečku ty 14 dní a jestli mi sem ještě jednou zavoláš, tak si tě nechám zjistit od policajtů, zavolám prostě policajta, všechno se zjistí, je ti to jasný? Pomsta je sladká. Tak to máš za to, že máš tak děravou hlavu, ty krávo blbá. Co to je, kdo tam zase je, pane bože? Jak kdo tam je? Já zapomněla udělat dort, nebo vy? Vy jste úplnej debil, nebo co? Co si to dovoluješ vůbec? No já jsem ti jenom chtěla říct, že jsi normální, blbá ženská. U mě a zůstaneš tak. No jasně, já jsem blbá, já jsem nejblbější prostě, jako ze všech nazdar, no to je nádhera, vole, Vinetu, Drákula, jděte všichni do Chcete se taky pomstít? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.